podcastu dalšího videa. Tentokrát je to unboxing mýho hrnečku, který zatím teda nebude jako můj merch, ale možná někdy v budoucnosti. Jo, mám tady nožejk, je na něm lev. Tady jdeme na to. Takováhle krabice, takováhle. To rozříznout. První, druhý a jdu na to. Tak. Kámo, v krabici je další krabice. Lidi. Lidi, no tak to je třeba mega hustý. Lidi, strašně se mi líbí, možná to v budoucnosti bude náš merch. Tak jo, takže zatím čauda.